Takže teď tomuto modu budu zkoušet skoro všechny efekty. Takže třeba tady máme tohle, tak to moc nemám rád, tak si pamatuju, tak, ale ne. Tak jo, takže takhle to bylo. Teďka na rity dáme nějaký třeba Pepa. OK, takže jdeme dál. Teď tu máme Stop Tap Challenge. OK, 4 sekundy. A teď tu máme Minecraft na čas. OK, 2 diamanty. Tak teď tu máme Food Rank. Tak třeba takhle, 4, 3, 2, 5, 6, 7, 1, 8, 9, ale to bylo OK. Takže takhle to vyšlo správně. A naposledy tu máme Fruit Rank, takže 3, 5, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 a 1. Vyšlo to přesně. Takže zatím čau.